Píčo. Onže ty se směl, no. Jedem, jedem, Moši, tiko. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Aleluja. Aleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje nad ty, co zázraky uvěří, nad ty, co zpívají. Aleluja. Aleluja. Beránku náš. Na nebesí. Stůj při nás. Až přijde tma. Aleluja. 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 Stojím v prázdném kostele, jen nade mnou. My máme tady svičku. Svič, jenom stín, a já to slyším. Aleluja. Slavě je pokořená, vole. Děkujeme. Děkujeme, výborný, Joši. Děkujeme.